s novými mamami. Takhle jsem v životě neviděla, aby byla pračka zase. Prichádzajú nové poriadky. Od dneška tady nebudete pomáhat. Kdo to bude dělat? Ty. Ako to zvládnu? Já tě mám já jdu práce, vole, starý ser. A čo sa pritom naučia? Já keď něco chcem, tak to spravím. Ty vole, to je fuška. Musím zhubnout. Poslouchej, já jsem neskončil ještě. Řekl si, ať si dělám, co chci, tak mi nepokoj. Trochu přeci to dělá asi. Zámena manželiek. V piatok večer po filme Na doma.